No, zřejmě, že jsme se potom vydali do Ruánu, uznávám je to celkem štreka. S naším autobusem nějak, tak myslím, jsme to jeli celý dopoledne. Ale my, ale vzhledem k tomu, že tam je spousta zajímavých památek z hlediska francouzské historie, tak se to už je vyplatilo. Především, Ruán je místo, jak jistě většina z vás ví, kde byla upálená Johanka Sárku roku 1431. Dokonce jsme viděli i to místo, kde tam, kde byla upálena, přesně na tom náměstí, on je tam dneska strašně velký pomník, nebo spíš zkrátka vysoký kříž, rovnou vedle takového moderního kostela, který některý může připadat, že to je divný, ale je to opravdu kostel a je to kostel svaté Johanky z Arku, který byl postavený roku až 1979, ale předtím tam stál kostel svatého Vincenta. Jo. Jinak to, i to samotné náměstí se mi strašně líbilo, protože vypadalo opravdu jak z toho středověku, takový hezký barevný baráčky dokonce to tam jde na některých místech vidět i ty uh, původní středověké, nebo ty zbytky toho původního osídlení je tam spousta obchodů kaváren, klasika, že jo, je to v Francie je to vlastně celý, skoro celý to náměstí je pokrytý různýma částima těma těch kaváren, to znamená, že jsou tam různý ty zahrádky a chodí tam číšníci a prodávají tam spoustu věcí a dokonce je tam i kavárna Hanky Sarku překvapivě. <laughs> no a od toho náměstí jsme se potom přesunuli směrem ke katedrále, která je tam ta ruánská katedrála Notre Dame, kterou teďka už můžete vidět přímo na mých fotkách, protože ty do této chvíle byly z Google nalezeny někde, ale teď už skutečně se mi stala ta skvělá věc, že mi to kleklo. Kle kle že mi to kleklo. A já jsem už šel na druhou SD kartu. S tím, že jsem se modlil, že to obnovím, tu první. Oni teďka tu katedrálu rekonstruují, jak se si jistě všimli, takže je tam kousek lešení <laughs> u toho vchodu. Nicméně, já si myslím, že to vůbec nevadí. No a co se týče té katedrály, tak ta byla dokončena roku 1506 a co je taková zajímavost, že byla často objektem maleb nebo obrazu Claude Moneta, francouzského malíře. No a do roku 1880 byla nejvyšší budovou nebo stavbou ve Francii a dokonce i na světě, než ji překonala katedrála svatého Petra v Kolíně nad Rýnem. Jinak interiér, eh, opět, že jo, klasická taková ta chrámová loď, nic, <laughs> nechci říct překvapujícího, no ale tak nepřekvapujícího, krom toho, že opět nádherný vytráže, že jo, A je tohle je zajímavost, že když jsem si to fotil, tak jako jsem si toho ani nevšiml, ale jako je jasný, že tohle je Johanka Sarku, jo. Ale překvapuje mě, když se podíváte do detailu, že tam, že to není U, ale že tam je V v tom Ježíš. Což jako já nevím, jestli jako... No, chyba to být nemůže, že jo, to by si toho asi někdo za ty staletí všiml, ale nerozumím tomu, protože tam je SVS. Nebo jestli, jestli tak psali U v té době nevím, přijde mi to zvláštní, jako je to je jasný, že to je Ježíš Maria, ale proč je tam V? Jinak samozřejmě tady jsou, taky je tam spousta soch těch různých svatých, například ten úplně vpravo je svatý Tomáš a zkrátka jako spousta svatých, jako já je, ne, já je všechny neznám, takže vám neřeknu. No a tohle je taková zajímavost, tam byla taková místnost, která byla za mřížema schovaná, tak jsem si říkal, hele, to byl vlastně něco důležitého, bylo to nepřístupný, je možné, že to funguje jako nějaká ta soukromá místnost nebo soukromá modlitebna. Teď už jsme odcházeli od té katedrály směrem k další katedrále, ne, to je vlastně kostel, to už je kostel Saint Klo, jo, Saint Maclo. Zkrátka kostel svatého Machuta, to zní římskokatolický kostel, no, tak jako to zní líp. Ono sice by to mělo být by správně, bych to měl říct francouzský, no ale co se dá dělat. Tady je opět nějaký ještě pozůstatky toho středověkého osídlení. A tady ten kluk vpravo, jsem asi čekal tři minuty, jako než jako se rozhodne, co bude vlastně dělat, protože tam furt tak nějak stipoval. Tak nakonec jsem takhle vyfotil, kde vypadá jako trošku retard, no, co se dá dělat. Pět část té katedrály ještě. A tady už procházíme tím, uh, další tou historickou částí Rohánu takže tady můžete konečně vidět i na mých fotkách, jak vypadaly ty středověké budovy. Spousta obchodů. Teď mi to trošku padá. Uh, to už je ten kostel. Je zajímavý, že teďka ho kompletně rekonstruují. Bylo tam napsáno, na rekonstrukci tohoto kostela bude vynaloženo 27 milionů eur. Takže je celý zakrytý lešením a taky těma různýma plachtama. Tudíž jsme z toho moc neměli, ale... Takže ani se nedost, nedá dostat, myslím, dovnitř. Ale tak aspoň, že jo. Jsme se k němu dostali. No tady už mám fotky pocházející z okolí toho kostela. A toto je například Socha Rolona. Což jsem se teda snažil dohledat, kdo to vlastně měl být. A jediný, co o něm vím, je to, že na té soše je napsaný, nebo zachycený některý z jeho citátu, který se datuje na 25. července 1885. Ale nic víc, jako ani co se tam píše, netuším. Kámen. To je jako to je, ono to zní možná vtipně, ale to je tak jediný, co o tom dokážu říct, protože tam sice, jak vidíte, je cedule, jenže ta byla ve francouzštině a ještě byla tak jako by vybledla a už podničená, že to ne, nešlo rozluštit. Ale předpokládám, že to bude nějaký pozůstatek toho prvního osídlení. Nebo možná je to nějaká část z nějaké svatýně původní, co tam byla ještě před tím samotným kostelem. ta je krásná fontána s nějakým pánem, který drží nějakou paní bez hlavy. No a toto je Orloj, který je v uličce, která spojuje to staré centrum, to staré náměstí, kde byla právě upálena i Johanka, a k té katedrále. Tak tam je takový hezký Orloj. To znamená, že i nejenom v Praze mají Orloj, <laughs> mají ho třeba i v Rohánu <laughs> No a toto je poslední věc, kterou jsem vyfotil. Tu jsem si vyfotil na tu starou SD kartu, jenže mě potom napadlo, že bych ji mohl vyfotit i teď, když jdu kolem ní. Je to věž e, věnovaná Johance Sarku, není teda jediná v tom Ruánu, anebo i po celé Francii. A v podstatě oni občas místo toho, aby postavili celý kostel, tak postavili jenom takovou věž, kam i tak přesto e, chodili ti poutníci a naštěvovali tohle místo. Takže věž Johanky Sarku. Když se podíváte nahoře, tak očividně už někoho napadlo skočit dolů. <laughs> Takže možná i místo sebevrahu.